Teďka zápas s Prostějem výhra, ale nakonec docela komplikace. No, tak bohužel, no, my jsme si to i říkali po zápase, že tu třetí třetinu nemůžeme takhle vypustit. Byli takhle laxní vlastně a dostat dva góly a nepomoc ještě Menzimu, který nás výborně podrží vždycky a vlastně to pak vypadá ke konci, jako kdyby jsme se na něj, až to řeknu, takhle vykašlali, no, tak to nás trošku mrzí, no. Ty jsi sám sestřel toho Jestřába Prostějovského hat-trickem, životní zápas. No, tak životní zápas, nevím, góly jsem sice dal tři, ale byl to spíš takový, měl jsem mi trošku štěstí, musím říct, a jsem za ně rád, no, každopádně. Vzpomínáš si na tvůj poslední hat-trick? Jo, tak to bylo asi, myslím, že loni v juniorech jsem dal jeden, ale moc jich nedávám. Honza Rudovský pak dal stejný gól. Nemrzí tě třeba, že si to nebyl zrovna ty, který ho dal? Tak to mě vůbec nemrzí, protože mu už ten hat-trick něco bude stát, takže jsem rád, že jsme se takhle aspoň rozdělili, že jsem nedal ten stej, jo, abych měl, to bych asi nezaplatil všechno. A jak to bude drahý teda? Já nevím, asi nějaký asi za gól tisícovka, takže 3000, nevím, kolik tam je přesně. Snad mi trošku levě. A jak se těšíš na extraligový derby proti Slávii? No, tak určitě to bude asi zápas trošku o něčem jiným a hlavně bude muset zlepšit teda se vzadu tu obranu a tam bude muset hrát celých 60 minut, jo, aby jsme něco vypouštěli.